morning, ladies and gentlemen. If I can speak Czech, I will start to speak Czech. Já vám přeji dobré ráno a dovolím si tedy několik slov k tomu poměrně nemoc jednoduchému tématu budoucnost světového řádu a jaké jsou v současnosti výzvy v něm pro demokratické země. Tak to téma je tak obtížné prognozovat, že si možná dovolím spíše několik poznámek. Já se domnívám, že je samozřejmé to, že velká část úsilí zahraniční politiky se sestává právě z toho, se pomoci posilovat a budovat řád, ať už je to v jedné zemi, nebo v Evropě, nebo na úrovni celého světa. Prostě proto, že se ukazuje, že je to podmínka zřejmě i naší budoucí existence. A budování toho řádu v současnosti není jednodušší než možná v minulosti, protože oč možná jsme vyspělejší technicky, tak o to komplikovanější i ty, jsou ty problémy, se kterými se setkáváme. A problém je také v tom, že ten základní je asi i v tom, že nemáme zcela dobudované a funkční instituce světové. Nemáme je dobudované především z hlediska takové té celosvětové dohody na tom, jak mají vypadat, jak mají být v nich jednotliví aktéři zastoupeni. Takže jsme vlastně svědky situace, kdy jsme konfrontováni s poměrně velkými výzvami, ale vlastně ne všichni jsou spokojeni s těmi institucemi, ve kterých se setkáváme a ve kterých se těmi problémy zabýváme. Vlastně za pár dní začíná valné shromáždění OSN, které zaplať pán Bůh, že máme tuto instituci a všechny i ty další k ní přidružené, protože kdybychom je neměli, tak bychom je museli zřejmě nějakým způsobem vytvořit, protože si těžko svět představit bez nich. A na druhé straně vy také víte, jaká je spokojenost všech těch aktérů s tím, jak ty instituce vypadají, jak dlouho se mluví o reformě Spojených národů a taky pravděpodobně víte, jak je ta reforma téměř nemožná. Protože si nedovedeme vůbec představit, jak bychom provedli reformu Rady bezpečnosti, aniž by někteří neustoupili z pozic, které mají a souhlasili třeba s tím, že jiné regiony světa v ní budou odpovídajícím způsobem zastoupeny. Takže jakkoliv se o té reformě mluví, jakkoliv dokonce i já za týden podpořím Lorana Fabia na setkání, kde bude požádat určité úpravy fungování Rady bezpečnosti, tak to vystoupení mi tam připadá jako rituál, který jsem pravděpodobně v podobné podobě řekl před rokem a dopředu vím, že to bude pouze proklamace. Jako mrzí mě to, byl bych rád, kdyby to bylo víc, ale de facto mi to připadá skutečně spíš jako rituál, než jako vážná snaha tu instituci a její chování nebo její fungování změnit. Ale udělám to, protože si té francouzské iniciativy vážím a protože si myslím, že aspoň symbolicky to musím podpořit. A je to samozřejmě ukázka té situace, prostě na skutečnou reformu vlastně není ani pomyšlení, protože je celá řada vlivných států, které naprosto jednoznačně říkají, dávají najevo, že o nic takového nemají zájem a na to nepřistoupí. No a protože nedokážeme reformu takových institucí provádět, tak to má ty důsledky, že některé země vytvářejí své vlastní instituce, ať je to BRICS nebo Euroasijská unie a další. A právě vznikání těchto institucí je, myslím, do velké míry způsobeno právě tím, že ty dotyčné instituce mají dojem, že nejsou odpovídajícím způsobem zastoupeny, ať už v Mezinárodním měnovém fondu nebo ve Světové bance prostě a v jiných mezinárodních institucích, které jsou pro fungování světa dnes poměrně důležité. Takže na tomhle příkladu, jak se to drobí ten systém, jenom ukazují, že tím je samozřejmě všechno obtížnější. Tím je obtížnější řešit ty problémy společné, ekonomické, finanční, tím je obtížnější řešit, ať už jsou to problémy změny klimatu nebo ochrany životního prostředí, a o to je obtížnější zvládnout to, co si vytyčujeme, vlastně i teď na valném shromáždění, boj s chudobou a boj s nerovností ve světě, což je také něco, co představuje nesmírně rizikový faktor do budoucna, a pravděpodobně něco, co může být zdrojem velikých také neštěstí, pokud se nám nepodaří s tím něco udělat. Ten tlak na to vlastně, řešit ty problémy světa je obrovský a opakuji, ty instituce jsou, nevím, jestli říct křehké nebo chatrné, jako někdy jsou opravdu
vratké brittle, jak to říci, no. Jako je to skutečně tak, že jsme vybaveni instrumenty, které nejsou dostatečně silné, ale přitom je musíme používat, protože lepší nemáme. A to neříkám jako nějakou rezignaci, spíš jako konstatování faktu, že žijeme ve světě, ve kterém ta možnost dokonalovat instituce, zlepšovat nástroje je těžká a je to taková poměrně velmi namáhavá cesta. A přitom ten svět podle mě tak, jak se mění, což je další důležitá věc, že on skutečně prochází proměnami a ty proměny bych řekl, že mají charakter, že jsme více spojeni a že věci jsou více globální. Já to řeknu na jednom příkladu nebo několika. Ten první příklad je třeba Sýrie. 4 roky ten konflikt v Sýrii jsme ponechali být. No ne, my jsme ho úplně neponechali být, ale víceméně jsme ho trpěli. A výsledek je, že se nám to začíná strašně vracet. To znamená, pokud jsme si mysleli, že Sýrie je daleko, tak spíš teď zjišťujeme, že Sýrie je velice blízko, protože nám vtrhává skoro až do našich domovů dnes. Doslova. To je ukázka toho, jak jsou ty vzdálenosti malé v současném světě. A je to samozřejmě způsobeno, a úplně jinak fungují média. To se ukazuje, že jsou skutečně dneska nejenom nositelem informací, ale média a ten svět sociálních sítí se stává hybatelem událostí. To je taky nový fenomén. Nebo paní kancléřka Angela Merkelová řekne větu, a ta věta je ještě skoro v té chvíli chycena na přijímačích a mobilech lidí, kteří jsou tisíce kilometrů daleko. A ta věta má vliv, neříkám, že má úplně rozhodující vliv, jenom to říkám, jako má nějaký vliv. To znamená, politik řekne větu a to samozřejmě mohlo mít význam i v minulosti, ale teď to má význam bleskový a okamžitě se věci dávají do pohybu. A nemyslím si, že by s tím všichni dokázali neustále počítat. Ta obrovská propojenost a to, jak ty věci mají neskutečnou dynamiku, to je něco, co si myslím je fenoménem novým. A to je to, čemu říkám ta globálnost. Ta globálnost a ta globalita je něco, ta propojenost je něco, co je nový faktor, který vlastně činí to pohybování se v tom budování, v této snahu budování toho řádu vlastně v něčem ještě obtížnější, protože jsme si blíž, ale zároveň nemáme prostředky ani jak takovýto společný svět vládat. Na takovýto společný svět bychom potřebovali schopnost třeba být schopen uspořádat společnou kolektivní akci, jo, v situacích, které potřebujeme, ale udělat takovou akci společnou, to je často veliký problém, protože na sebe naráží různé zájmy. Že ta propojenost si vyžaduje tu akci, ale my vlastně se rozbíjíme o ty jednotlivé zájmy. Takže nakonec to, co dneska, čeho jsme svědky, je, podle mě, my jsme něčím, já bych to nazval, že jsme účastní jakéhosi vyjednávání o budoucí podobě světa. Že jsme účastní jakéhosi vyjednávání i někdy urputného a bez výsledku i o podobě institucí. A velká část toho je právě toto vyjednávání. Vyjednávání, nakonec i ta Sýrie je vlastně a bude předmětem jakéhosi vyjednávání. Jako podobně, jako jim byla Kambodža, nebo já nevím, které země. Prostě tady ten typ toho, jak se k tomu přibližujeme, jak se o tom bavíme, jak hledáme z toho cestu, to je podle mě významná součást hledání toho budoucího způsobu, jak bude svět fungovat, nebo jak by měl fungovat. Je to něco, co se nachází stále v velkém pohybu, takže někdy může člověk mít pocit, že moc nad tím nemáme vliv, protože byste mohli říci to, co se často objevuje v knihách, jako je černá labuť, že vlastně ty klíčové události nás zastihnou nepřipravené a že to moc vypadá, že na ně narážíme jako na zeď. Já si myslím, že to je do určité míry pravda. Na druhé straně zase bych to nepřeháněl, protože si myslím, že ony ty problémy, jakkoliv jsme na ně nemysleli a nepřipravovali se na ně, tak si nemyslím, že by byly úplně mimo náš zorný úhel. Jako to, že může přijít migrační vlna, to jsme nějakým způsobem tušili. To není tak, že to, že jsme se na to nedokázali dostatečně připravovat, to je možná proto, že jsme řešili jiné věci, já nevím, Ukrajinu prostě, nebo ekonomickou a finanční krizi a Řecko. A to, že vlastně, a bohužel to funguje tak, že přichází větší problém, který vytlačí ty ostatní. A je to tak, že tohle nemáme pod kontrolou. Na druhé straně si nemyslím, že bychom byli úplně slepí,
ale bohužel ta nepřipravenost, a to my nemáme k dispozici potřebné nástroje, to je prostě faktem. A ty důvody jsou ty, které říkám. My nejsme schopni ani vytvořit instituce, které by byly dostatečně připravené pro bouřku, pro špatné počasí, pro smrště a podobně. Tak v Evropě je to typické. V Evropě jsme se snažili doufat, že nějaké velké smrště a bouře nepřijdou. A oni potom samozřejmě přijdou, ať už přijdou v oblasti ekonomické, nebo přijdou v oblasti zahraničně politické a podobně. A teď to musíme za pochodu budovat. Já bych ale tady nechtěl šířit nějaký pocit apokalypsy. Já se ku podivu přes to všechno, co se kolem děje, cítím být pořád přesvědčený o tom, že my nemáme jinou možnost, než všechny ty testy, všechny ty zkoušky vlastně zvládnout a ty instrumenty skutečně vyvinout. A jenom bych si vám dovolil říct, o co opírám ten svůj určitý takový pozitivní pohled do budoucna. Víte, já si pořád myslím, navzdory tomu všemu, co se píše a říká, tak si myslím, že role demokratických společností je pořád zásadní a pořád ukazuje cestu. Proč? Já vám řeknu, co to je demokracie. To není poučka, to je jenom taková moje představa teď. Myslím si, že pro demokracii je podstatné to, že se snaží sjednat prostor pro názory lidí. Tak říká jsem suverenita lidu, ale já bych řekl, že to je prostě prostor pro vytváření toho, aby lidé mohli uplatnit své názory. A je to prostředí, které usiluje o politickou a sociální rovnost také. Jo? Aby ti lidé prostě nebyli tam úplně zapomenuté menšiny, které nikoho nezajímají a které žijí někde ve slamech. Takže demokracie je snaha vytváření politické sociální rovnosti a vytváření určité suverenity lidí, kteří mají prostor a možnost říct si svůj názor. A já jsem přesvědčen, že vytváření tohoto typu společenství, kterému říkáme demokratické, je stále poměrně přitažlivá věc, protože se dá snad prokázat, že tento typ společenství je docela flexibilní a schopen reagovat. Ne úplně 100% dokonale, ale je schopen lépe reagovat na změny toho světa kolem. A ta společnost je přitažlivá a já si neodpustím říci, že já tu přitažlivost vidím potvrzenou v tím, když vidím ty 10 000 lidí, které proudí do Evropy. Včera jsem zrovna viděl jednoho uprchlíka, který říkal do televize, když se ho ptali, všichni chceme do Evropy, do Německa, nikdo nechce do toho arabského světa a podobně, ty takové tvrdé, jo, ale říkal, všichni chceme, proč teda? No, protože se tam poměrně dobře daří, je tam slušná životní úroveň, no, protože se tam třeba od rna do večera nelže, protože přes všechny nedokonalosti médií a přes všechno, tak tady přece jenom nakonec se proklube pravda a někdo nakonec řekne, král je nahý nebo něco takového, někdo nesouhlasí. Chápete, je to pořád nejsvobodnější výměna názorů. Je to vytváření prostoru svobody, jakkoliv víme, že i to je, může být, někomu se zdát ošidné, i slůvko svoboda je kluzké, protože se může stát své volí a podobně, ale přesto všechno a přes všechny nedokonalosti je to vytváření prostoru svobody, určité rovnosti v tom, že můžeme mluvit a že můžeme mluvit otevřeně a přímo. A toto podle mě vytváří společnosti, které jsou flexibilní, které se, jak se ukazují, desetiletí poslední vyvíjejí poměrně rychle kupředu a mají slušnou životní úroveň. Takže ta demokracie funguje, ona přes všechny pochyby, které máme a relativizace, tak si myslím, je to útvar, který vykazuje živou sílu tím, jak funguje. A proto já jsem ten, kdo nesouhlasí s tím, když se občas řekne, že ono to tak v minulých letech hodně zaznívalo, jsou tady jiné modely, státní kapitalismus nebo něco takového, co se vyvíjí v Číně a podobně, a ty se ukazují být lepší, schopnější reagovat. No teď přece teď, před 2 týdny jste viděli ve Financial Times články, ve kterých se psalo, že se ukazuje, že jakkoliv Čína je poměrně schopná ekonomicky a má tam ekonomii, tak se ukazuje, že není schopná o tolik lépe a chytřeji reagovat na změny na burzách a akciových trzích. I tam se ukazuje, že se dají dělat chyby. Rozumíte, že to není tak, že by to byl systém lépe vybavený, protože dokáže dostat do těch funkcí lepší lidi. To určitě ne. To znamená, tady není tak, že tady byl někdo, kdo by mohl spolehlivě, to, co se tady naznačovalo, že demokracie se vyčerpala, selhala, ukázalo se, že nefunkční. Já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že stále platí, že demokratické systémy jsou životaschopné a i právě v té snaze vytváření řádu a to, že se prosazuje pomocí demokracií určitý typ hodnot,
tak se to stává součástí budování určité toho vyjednávání o budoucí podobě světa a mně připadá, že demokracie v tom pořád mají silný hlas. Přes všechny své nedokonalosti a přes všechno, že by se jim dalo vytknout, že také nesklízejí výsledky. Já si myslím, že z dlouhodobějšího pohledu demokracie, která se podaří uchytit, je stabilní, tak vykazuje větší flexibilitu, schopnost čelit změnám, ta svobodnější výměna názoru prostě a ta i výběr lidí vedený v určitém prostoru voleb, prostě dlouhodobě to podle mě vede k výsledkům. Je to funkční systém. Takže já, víte, přátelé, nevím přesně, jak je to s univerzalitou hodnot, protože to je složité filozofické téma. A já spíš univerzalitu hodnot vidím jako něco, co je něčím, co máme jako úběžník nebo cíl, těžko dosažitelný před sebou. Nemyslím si, že by to bylo něco, co bylo možné postulovat jako fakt, protože vám to prostě nevezme celý svět jako fakt. Ale myslím si, že systém, který jsme vytvořili na určitých hodnotách, a ten demokratický parlamentarismus, že to je systém, který v tom současném vyjednávání o budoucí podobě světa má pořád silný hlas. A že je to něco, co ukázalo, že je schopné. A je to podle mě silný hlas a také protože je to věc, která věřím, že je praktická při zvládání těch moderních výzev a praktická, když jde o to čelit tomu novému světu sociálních sítí. Jo, protože ta demokracie je relativně nejlépe schopná s tím, věřím, do budoucna zacházet. Takže mně to prostě připadá, že jsme součástí, já jsem to nazval složitého vyjednávání o budoucí podobě světa, ale já v tom pořád vidím jako velkou šanci pro demokratický parlamentní systém, pro demokratické země a domnívám se, že i když nebudeme vidět výsledky asi rychle nikdy, i když to je těžká cesta a máme před sebou velké problémy k řešení, tak je to taková rozdělaná práce obrovská, která ale vůbec není ztracena. Já nejsem schopen říct žádnou prognózu na to, jak se nám bude dařit budovat ten budoucí řád světa. A já mám pocit, že jsme spíš na cestě, která je těžká, ale já si nemyslím, že je veskrze neúspěšná, ani si nemyslím, že by byla bez naděje. Takže bychom se neměli bychom se nechat zkroušit tím počtem krizí, které jsou kolem nás. A já to beru jako něco, máme to i ve starém zákoně, ten příběh toho židovského kmene, který prochází těmi egyptskými ranami, ale když je dokáže zvládnout a dokáže vytvořit instrumenty, kterými to zvládne, tak z toho nakonec vyjde jako útvar, který funguje. A myslím, že i my máme úkol. Nikdo nenapsal, že 21. století bude bez potíží. Jako, já bych si přál, aby bylo lepší než to 20. Pro mě naše zápas je v tom, že nemůžeme připustit, aby to skončilo celé v takových 10 milionech mrtvých, jako skončilo století 20., které mně v tomhle připadá jako obrovské varování. A my musíme zabránit tomu, aby přes ty změny, které jsou kolem nás, přes ty přechody v těch polech moci, změnu v multipolaritě, abychom tyto změny nezaplatili obrovskými krizemi, které by stály takové množství životů, jako mu to bylo ve 20. století. To se nám musí povést. A já vám neřeknu, jestli to dokážeme. Ale vím, že není větší úkol, než se o to pokusit. Jako zabránit tomu, abychom tak špatně zvládali ty změny, jako se to stalo ve 20. století. A vy dobře víte, že Evropa za to nese velkou odpovědnost za 20. století. Já věřím, že si nebudeme nic nalhávat, že neseme odpovědnost za to, co se odehrálo v něm a že bychom neměli připustit, aby se to opakovalo. Takže to je, já vím, že to říkat tady v Česku je trochu zvláštní, protože Česká republika asi nenese zrovna odpovědnost za světové války, to si myslím ale vždycky takové relativní, ale myslím si, že neseme odpovědnost za Evropu a za to, jaké hodnoty a co budeme v tom světě podporovat. A k tomu nám ten příběh minulosti slouží jako poučení. Takže já si myslím, že je co dělat a ta práce je obrovská, ale myslím si, že je možné se opřít o to, že to, co jsme tady prozatím vybudovali, má svou cenu a je to už dost silný nástroj na to, aby nám pomohl. Tak tolik má jenom taková poznámka k budoucímu řádu světovému, což je pro mě také těžké téma. A jestli je ještě čas, tak bych něco odpověděl. Okay. Díky moc, pane ministře, děkuji za velice silný a důležitý projev. Velice si toho vážím. Já jsem byl informován, že musíme skončit přesně v půl, takže myslím si, že prostor na jednu otázku a prosím velice stručně otázku by byl. Děkuji. Děkuji za slovo. Ivo Kaplán, Unie evropských federalistů. Pane ministře, moc si vážím vašeho upřímného a velmi obsažného projevu, který teda nás zařazuje do centra
evropského dění a evropského pohybu. Trošku mi to teda tak nevypadá z těch médií, takže jsem rád, že jsem vás tady slyšel naživo. A chtěl bych jenom připomenout i pro ty ostatní Evropany, že v deklaraci Roberta Schumana se mluví, že Afrika je náš první úkol. Poté, co tedy zvládneme to Evropské společenství uhlí a oceli. Všichni ti tvůrci, já myslím, že to jste přesně zvýraznil, že dneska žijeme v roce 2015, v roce 1915 jsme byli uprostřed obrovského požáru, který nemá vlastně v dějinách lidstva, kromě té 30-leté války, kterou jsme se tady taky prožili obdoby. Čili já bych chtěl se zeptat, nebo tak nějak apelovat na to, jestli by Česká republika mohla konečně vypadat i na těch evropských shromážděních a v těch médiích, které přenáší tyto události, jakože se účastní toho budování toho světového řádu, těch věcí, o kterých jste mluvil. Jestli, a co v tom vidíte za překážky, že zatím bohužel se tak neděje a ty poslední měsíce trošku tu naši vládu jakoby degradovali z toho. Já se omlouvám. Díky moc za velmi důležitou otázku. Pane ministře, se na to chtíte. Já nevím. Zase mě to připadá, že ten obraz médií, nevím přesně, co máte na mysli, který článek a které texty, to bychom asi mohli jít od jednoho komentáře k druhému. Mně to připadá, že my v Evropě čelíme velmi těžkým situacím, které nemají precedent a srovnání s minulostí často, ať se to týkalo finanční krize, ať se to týkalo problému, který jsme řešili s Řeckem, ať se to týká teď migrační krize. Já už jsem tady řekl, že často je to tak, že Evropa nemá vybudované nástroje, takže to je součástí poměrně dost zásadní diskuze, která se kolem toho vede. A já bych tady nepodléhal nějakému klamu, když se zrovna zdá, že někdo není v přesile a nemá většinu, takže nemá pravdu. To si myslím, že je omyl. Jako důležité je, že Česká republika se účastní té diskuze a nesměšujme dvě věci. Jedna věc je ta základní loajalita k tomu projektu, a já si myslím, že dostatečně často opakuji, že my nejsme schopni na tyhle věci odpovědět jinak než společně. A druhá věc je, že vy nemusíte souhlasit s každým bodem toho, co je na stole. A dokonce si myslím, že to je ta půvab těch demokratických společností, že můžete říkat svůj názor, i bez ohledu na to, že jste zrovna v menšině. Já si pamatuju, jak jsem byl jednou v jedné asijské zemi a pak jsem přijel do Evropy a v té asijské zemi jsem byl dost nešťastný z toho, že se s mnou nikdo upřímně nebavil. Že vlastně všechno tam byly rituály a když jsem se na něco otevřeně zeptal, tak mi nikdo neodpověděl. Když jsem přijel potom do jedné evropské země, bylo to Holandsko, přišel jsem na ústav mezinárodních vztahů a tam mi ředitel řekl, byl tady včera náš ministr zahraničí, to je úplný pitomec. A já jsem si uvědomil, že jsem v Evropě. Protože v Evropě, když jsem tady říkal, že žijeme v prostoru svobody, no tak se věci říkají na rovinu, i když s nimi nesouhlasím. A to se stane i v rodině, i ve státu, že prostě dochází, já žiju často, že v parlamentu, a tam probíhají debaty, které se někdy lidem nelíbí, protože tam všichni hádají, no ale to je bohužel ono. To, že tam v tom parlamentu se diskutuje, že se nesouhlasí, že jsou tam menšiny, které jakoby nemají pravdu, ale časem se to třeba posune, to je prostě součást toho. Mně dneska připadá, že se strašně přehání to, když se jednou stane, že V4 se rozpadá, jsem slyšel včera. Mně to připadá naprosto směšné. V4 je zhromáždění 4 zemí, která každý má svůj příběh za sebou, svou historii a svůj názor. A my dobře víme, že nemáme na všechno stejný názor. A vždycky, když se bavíme před zasedáním, tak si říkáme, jsme schopni se na tomhle zhodnout, když ano, tak to řekneme, když ne, tak jdeme od toho, protože my nechceme a nemůžeme přesvědčovat ostatního, ty musíš hlasovat nějak, protože je nějaká mystická dohoda, že V4 bude vždycky hlasovat stejně. Tak to není. Prostě nám se na řadu věcí podaří vytvořit společný názor a pak se nám prostě, protože jsme demokraté, tak se nám to taky někdy nepodaří, ale to neznamená, že se rozpadáme. Vás ujišťuji, že se zítra zase sejdeme. A stejně tak je to v Evropě. I tam se prostě stane, každou chvíli se o něco přeme. A mi to připadá normální, zaplať pán Bůh. Já jsem žil 33 let svého života v socialismu a tam jsem se nemohl přijít s nikým o nic, protože kdybych něco řekl, co se jinému nelíbí, tak mě někam poslali. Já jsem si toho užil, ale dneska samozřejmě, když říkám, že se raduju z toho, že říkám, tak to neznamená, že můžeme říkat cokoliv, samozřejmě, že musím to mít úroveň, že musíme tomu rozumět, že musíme být kompetentní, to je to, co bych žádejme to, jestli máme argumenty,
A jestli někoho zrovna přesvědčíte, to jako v životě, to se vám hned nepovede. Nemůžeme se teď pouštět do té debaty o tom, co konkrétně kolem nás je, ale já vás ujišťuju, že to nevidím tak, jako to vidí média. Myslím si, že v tom je hodně emocí, zjednodušování. Jsme součástí demokratického svobodného prostoru, ve kterém se diskutuje, občas se nezhodneme, občas dokonce můžeme být i v menšině. A to neznamená, že nejsme loajálními stoupenci evropského projektu. A toto pochopit, tady si všichni myslí, že když jsme jako proevropská strana, tak tam budeme asi se vším už teďka souhlasit. A vždycky si budeme dívat, kde je většina a kde se přidáme. To je hrubé nepochopení té věci. Mně nesmírně záleží na tom, aby Evropa fungovala, a právě proto, že mi na tom záleží, tak se někdy odstnu se svými kolegy ve sporu. To je demokracie a to je svoboda. OK, díky moc.